Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 16. července a mikrofon vás za společnost XT Broker zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou poměrně klidný vstup do nového týdne, což lze vidět jak z toho růstu, nebo respektive z té změny ocenění akciových indexů, tak se skutečnosti, že ty objemy byly včera přeci jenom o něco nižší, což samozřejmě souvisí s tím, že jsme se včera nedočkali nějakých úplně zajímavých fundamentů, bylo tam toho poměrně málo, no a v podstatě trhy spíše vyčkávali na to, co přinesou ty nadcházející týdny. Takže v tomto ohledu žádné velké změny se neudály, trhy se víceméně držely, vidíme S&P 500 stále nad tou úrovní 3000 dolarů, rostlo nějaké 0,2%, takže nic zajímavého. V Evropě ty růsty byly o něco větší, DAX 0,5% v plusu. Každopádně i tady zatím žádné dramatické změny. Ty tedy jsou relativně v klidu. V klidu zůstávají i rizikové přirážky, které jsou nízké. Když se podíváme na výnosy, ty se také výrazně nemění. Ty americké dluhopisové výnosy desetileté jsou lehce pod bouceným 2,1%, takže míry se snížily. V Evropě včera rovněž lehce klesaly, vidíme, ale stále se drží na těch velmi nízkých úrovních. Německo minus 0,25%. Takže v tomto ohledu pořád ten trh je nějakým způsobem podpírán tou nízkou úrovní dluhopisových výnosů. Jak už jsem říkal, z makra na to moc nebylo jediné zajímavější, to byly hlavně ty výsledky z Číny, které už jsme komentovali včera. Potom odpoledne ještě možná výsledky New Yorkského Fed indexu pro New York, který dostal na 4,3 body, čekalo se ještě 1,6, takže mírně pozitivní překvapení, ale i tady ta odchylka byla poměrně malá a ta reakce na trzích tomu odpovídala. Když se podíváme na situaci na devizovém trhu, rovněž podobný průběh, většina těch měncí své pozice držela, eurodolar v bočním trendu od test minulé středy, kdy eurodolar začal slábnout vlastně po tom projevu Jerome Powella, tak pokračujeme v té oscilaci okolo těch 1,12, zhruba 50, 1,1270, kde se držíme také během dnešní seance. Zajímavá trochu byla libra, která byla včera pod tlakem, začaly se objevovat zprávy o tom, že po té schůzce, kterou vlastně měli nový vyjednavač pro Brexit za Británii a starý vyjednavač za Brexit pro EU, tak ta schůzka prý neprobíhala úplně ideálně, hlavně zástupci EU si stěžovali na to, že ta atmosféra byla nejhorší vlastně od vůbec začátku těch vyjednávání a že by to mohlo negativně ovlivnit právě ten postoj Evropské unie vůči Británii, přičemž EU naznačovala, že by nějaké ústupky mohla Británii poskytnout, ale pokud prostě Británie s ní bude jednat tak, jak jednala, zdá se, na té poslední schůzce, to znamená v podstatě vyhrožovala tím, že pokud se nedohodnou, tak okamžitě odcházejí z Evropské unie bez dohody, takže to ten postoj evropských politiků vůči Británii může ještě zhoršit a žádné ústupky nebudou na stole, takže zajímavé, libra pod tlakem, aktuálně 25.14, ale ještě čekáme na to samozřejmě rozuzlení toho politického boje v Británii o to, kdo se stane šéfem konzervativců a následně premiérem. Zatím to stále vypadá na Johnsona a trh je favorizuje. Japonec včera bez výraznější změny, 100, no, v podstatě 108 jenů za dolar. Kanaďan se včera rovněž držel, tady žádné velké pohyby nebyly. Australan pokračoval to svém postupném růstu, který právě zahájil v minulý týden po tom projevu vlastně Jerome Paula, čemuž částečně samozřejmě pomohla i ta čísla z Číny, která přicházela během včerejška. Podobně na tom byl také Novozelaňan. Z Nového Zelandu přišly výsledky CPI, ještě které podle očekávání mezičtvrtletně rostlo o 0,6%. Každopádně i tady ten efekt Číny, vůbec toho optimismu ohledně americko-čínských vztahů a tak dále, a toho optimismu na finančních trzích, tak vlastně žene tuhle tu rizikovější měnu směrem vzhůru. Z komodit žádné velké změny, zlato 14,14 dolarů, stříbro nám lehce rostlo 15 dolarů a 30 centů, ropa se během včerejší seance držela kolem 66,5 dolarů za barel severomorského Brentu. Takže čekáme na to, co přinesou ty nadcházející dny. Pokud jde o vlastně tu úterní seanci, tak ta může být poměrně zajímavá už jen proto, že v 10 hodin a 30 minut budou zveřejňovány výsledky z britského trhu práce, což může samozřejmě na libře zanechat docela zajímavou stopu. Potom 11 hodin ZEV index z Německa, také potenciálně zajímavá věc. Ve 14 hodin
bude ještě mluvit za Bank of England Mark Carney. No a v odpoledne ve 14.30 začnou přicházet data ze Spojených států, kde budou zveřejněny americké maloobchodní prodeje, což rovněž je jeden z těch zajímavějších fundamentů. Plus v 15.15 americká průmyslová produkce, v 19 hodin bude mluvit Jerome Powell, ve 21.30 bude mluvit ještě Charles Evans za americkou centrální banku, takže je tam toho docela dost, jak makro, tak nějaké, řekněme, projevy centrálních bankéřů, takže uvidíme, jestli nám na to tady budou nějak výrazně reagovat. U toho projevu Paula, tak to bude jeden z těch, řekněme, méně významných projevů, navíc bude to po tom minulém týdnu, kdy už vlastně všechno důležité řekl, přesto ale samozřejmě nějaká zajímavá poznámka tam může zaznít, protože Paul má mluvit vlastně o vývoji měnové politiky, takže uvidíme, jestli tam něco zajímavého z jeho úst nezazní. Jinak asi tolik k té dnešní sánci ode mě, to je vše, i když vlastně ještě ne, pardon, ještě jsem si uvědomil, mám tady nachystané ještě jedno okno. Výsledková sezóna nám pokračuje, dnes budou zveřejňovat Johnson & Johnson a velké banky JP Morgan, Goldman Sachs a Wells Fargo, takže dneska už ta výsledková sezóna může být poměrně zajímavá a může mít dopad i na to dění na trzích, protože ta čísla budou zveřejňována ještě předtím, než otevřou vlastně americké burzy, takže na to bacha, samozřejmě výsledková sezóna jedním z dalších fundamentů, který může docela ovlivňovat to dění na trzích. Takže teď už je to ode mě vše a já děkuji za pozornost a budu se opět zítra těšit na slyšenou.